Lidi. Pokud chceme do grafu zakreslit elipsu, tak její obecná rovnice nám k tomu moc nepomůže, protože v ní se nedá moc najít. V tu chvíli musíme tuto rovnici převést na středový tvar. Jak to provést, si ukážeme ve videu. Jdeme na to! Středovou rovnici elipsy už dobře známe. A víme, že se z ní dají odečítat všechny potřebné informace, které potřebujeme k tomu, abychom tu elipsu zakreslili. Víme, že M a N jsou souřadnice středu té elipsy, a Ačko A a B jsou délky poloos. Můžeme mít ale i situaci, kdy ta rovnice elipsy nebude v takovém hezkém tvaru a my se s ní musíme popasovat. Mějme tady tuhle tu rovnici a mě by teďka zajímalo, jak vypadá graf této kuželosečky. To, že to je kuželosečka, poznám podle toho, že tady jsou mocniny x na druhou i y na druhou a to, že se jedná o elipsu, poznám vždycky. Vždycky podle toho, že Tady je x na druhou a y na druhou se stejnými znamenky. Je tady plus a plus. Zároveň ale ty koeficienty před nimi nejsou stejné. Pokud by tady bylo třeba 4 x na druhou, tak vím, že to je kružnice, protože koeficienty před x na druhou a y na druhou jsou stejné. Ale protože je tady 9, tak jsou různé a vím, že se jedná o elipsu. Mechanismus toho převodu na středový tvar už známe. Jedná se o doplňování na čtverec. Takže ve si tyhle ty první dva členy, 9x na druhou minus 36x. A vřele doporučuju, předtím než začnu cokoliv doplňovat, tak si vytknout to číslo, které stojí před x na druhou. Když vytknu 9, tak tady dostanu 9x na druhou minus 4x. Já vidím, že když to roznásobím, furt tady dostanu 9x na druhou minus 36x. OK, teďka tady potřebuju dodat nějaké číslo, které by mi zde doplnilo vzorec a na druhou minus 2ab plus b na druhou. Evidentně x -ko je a a co musím dostat za b, -čko, abych tady dostal 4x? No b -čko musí být tím pádem dvojka. Proto b na druhou musí být 4. Takže přidávám zde čtyřku. Ale teďka bacha, já bych měl odečíst to, co jsem přidal. Ale co jsem tady přidal? Já jsem tady nepřidal 4. Jo, já když to roznásobím, tak 9 x 4 je 36. Takže ve skutečnosti jsem přidal 36, takže 36 taky musím odečíst. Jo, klidně si můžete vyzkoušet roznásobit tu závorku a dostanete co? 9x na druhou minus 36x Plus 36. Jo, tohle číslo jsem vlastně tuhle operaci přečetl, takže jej zase musím odečíst. OK, teďka pojďme na tu druhou část. Je tady 4y na druhou, minus 8y. To číslo teďka ještě ignoruju. A opět, aby se mi dobře ten vzorec četl, tak já vytknu číslo, které stojí před y na druhou, tedy vytknu čtyřku. Tím pádem tady dostanu. 4x2 minus 2y. Jeho kontrola musí sedět. 4x2y je furt 8y. Můžu si tu obsat zase vzorec, na který doplňuju, protože tady znám jako minus, tak doplňuji na vzorec a na druhou minus 2ab plus b na druhou. No a a je evidentně y. -ko. A co musí být b, aby tady bylo 2y? No b musí být 1. Tím pádem tady připíšu jedničku, mám závorku, která odpovídá tomuto vzorci a teďka budu odečítat to, co jsem přidal. Co jsem přidal? 4 x 1, takže jsem přidal 4. Tím pádem musím odečíst čtyřku. Pak je tady ještě ta čtyřka ze zadání a tím pádem už jsem skončil. Co budu dělat dále? Já si teďka vemu ty závorky a já je stáhnu na ty mocniny. Já vím, že tady tenhle vzorec, když je v té uzavřené formě, tak vypadá takhle. Jo? A minus B, to celé na druhou. To samé pro tenhle vztah, kdy jsou vlastně stejné. Jasně. No, teďka tedy stáhnu ty závorky, takže budu mít x minus 2, jo? protože b tady byla dvojka. A potom tady je minus 36 plus 4 krát. Tady bylo b jednička, takže. Y minus 1, to celé na druhou, minus 4 plus 4. Fajn je, že už tady mám závorky na druhou. Co fajn ještě není, je, že k tomu, abych měl středovou rovnici elipsy, potřebuji mi tady jedničku. OK, takže co uděláme? Všechno, co jsou čistě čísla, převedeme na pravou stranu rovnice. Takže co tady vznikne? Minus čtyřka se čtyřkou se odečtou a tady máme 36 na pravé straně rovnice. Pokud chci jedničku na pravé straně rovnice, tak hold musím tu rovnici vydělit 36. Tím pádem tady dostanu jedničku, no a na té levé straně bude x minus 2 to celé na druhou a 9 děleno 36 je jedna čtvrtina. Takže ve bude čtyřka. Tady máme y 1, to celé na druhou, lomeno 4 děleno 36, jo, když to tady takhle zapíšu, tak 4 děleno 36 se pokrátí na devítku ve jmenovateli. OK, no a tohle už je přesně středová rovnice elipsy. Dokážu z ní vyčíst střed, který má souřadnice 2 a 1, taky vidím, že toto číslo má význam a na druhou. Tím pádem a je 2. Protože tady to b na druhou je vyšší, b je 3, tak b je hlavní polosa. Tím pádem ta elipsa je vlastně na výšku. Podíváme se, jak vypadá v grafu. V grafu naše elipsa vypadá takto. Jak jsem říkal, je vlastně nastojato, a její střed jsou řadnice 2, 1. To sedí. Délka poloosy B, tedy té hlavní, je 3, takže tu máme zde. Délka vedlejší poloosy, ta je 2, já to tady vidíme. A můžeme se tím pádem hnedka zapsat souřadnice třeba všech hlavních vrcholů, ohnísek, prostě takové malé cvičení. takže tohle bude A, B, C, D. Souřadní se Ačka. Tak vidíme, že od středu by měl být o délku té poloosy B níže. Takže x souhradnice zůstane stejná, to je teda 2, ale v y směru se dostaneme o 3 dolů, takže minus 2. B vůči tomu jako druhý hlavní vrchol by mělo být od toho středu o 3 vyše, takže 1 plus 3 je 4. Výborně, sedí to s obrázkem. U D je y souřadnice stejná jako u středu, takže to je jednička, ale Xová je o dvě doleva, takže o dvě menší, tedy nula. Cčková, tak to už tady všichni vidíme, Xová souřadnice 4 a y 1. Co se týče ohnisek, tak víme, že ty jsou dvě a jsou vždycky na té hlavní ose, v tomto případě na svisle. Víme, že mezi excentricitou a délkou hlavní a vedlejší poloosy platí tenhle ten vztah. Pythagorova věta a na druhou rovná se b na druhou plus e na druhou. Když se vyjádříme tu excentricitu, tedy vzdálenost ohnízka od vrcholu, tak to bude odmocnina z a na druhou minus b na druhou, což je odmocnina z 9 minus 4 tedy odmocní na zpěti. Odmocní na zpětí je něco málo přes 2, takže v této vzdálenosti se bude nacházet od středu. Takže když y souřadnice středu je 1, tak o 2 a nějaké drobné bude jedno ohnisko tady, to bude ečko, a to druhé bude zhruba někde tady. Pokud bych chtěl přesně jejich souřadnice, tak vím, že ečko má x souřadnici stejnou jako střed, tedy 2, a Y souřadnice je ten střed plus excentricita, tedy odmocnina z pěti. F bude stejné, co se týče x souřadnice, to bude furt dvojka. A od té jedničky já odčítám tu excentricitu, takže jedna minus odmocnina z pěti. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ příklady z analytické geometrie pro počítat ještě více, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Je v ní opravdu hodně úloh na kuželosečky, roviny, přímky, jejich vzájemnou polohu, vektorové násobení, prostě všechno, co člověk na střední i vysoké škole potřebuje v analytické geometrii. Měj se!